Vítejte, jmenuji se Helena Vybíralová a jsem autorkou knih Helenčino pečení. Právě vyšla moje 10. kuchařka, jmenuje se Sladká a je plná zajímavých receptů. Jeden z nich si dnes spolu upečeme, budou to velmi oblíbené větrníčky. Ještě než se pustíme do pečení, ráda bych vám řekla, že knihu lze koupit na mém webu www.helenčinopečení.cz. Ke knize ode mě dostanete dárek. Připravila jsem leporello s 11 banánovými recepty. A navíc do konce září knihu koupíte za zvýhodněnou cenu. A teď už jdeme péct větrníčky. Do hrnce dáme vodu, sůl a sádlo. Až se sádlo rozpustí a voda začne vařit, přisypáváme mouku se solí. Mícháme vařičkou tak dlouho, až se hmota přestane lepit na stěny hrnce. Po vychladnutí přendáme hmotu do mísy. Postupně přidáváme vejce a šleháme do hladka. Těsto dáme do cukrářského sáčku s ozdobnou kovovou špičkou a na plech vyložený pečicím papírem stříkáme kolečka o průměru asi 4 cm. V hodně vyhřáté troubě pečeme asi 20 minut. Během pečení troubu neotevíráme. Po vychladnutí upečené těsto rozkrojíme. Na pánev dáme cukr a zahříváme tak dlouho, až se zcela rozpustí a skaramelizuje. Zalejeme smetanou a asi 2 minuty povaříme. Necháme vychladnout. Máslo vyšleháme do pěny. Po částech přidáváme vychladlý karamel. Vyšleháme hladký krém. Na spodní část nastříkáme karamelový krém. Smetanu vyšleháme a nastříkáme ji na krém. Připravíme polevu. Cukr na pánvi rozpustíme na karamel. Přilejeme vodu. Chvíli povaříme, asi 2 minuty. Nakrájený fondant vložíme do mísy. Přidáme olej, teplý karamel a kyselinu citronovou. Tu dávat nemusíme, záleží pouze na naší chuti, zda chceme mít polevu sladkou nebo mírně kyselou. Ve vodní lázni a na mírném ohni rozehřejeme. Voda ve vodní lázni nesmí vařit, fondant rozehříváme jen zvolna. Vrchní části větrníčků namáčíme do karamelové polevy a klademe na vrstvu šlehačky. Doufám, že se vám video líbilo a že vám větrníčky budou chutnat. U nás doma patří k nejoblíbenějším zákuskům. Těším se na vás příště, mějte se krásně a pečte, tvořte, bavte se.